Nebylo moc špatná, nebyli to. To se stane jednou z 1000 případů. Dobrý, ale co teďka? Když máme zastavit čas, tak chtěli jste to. Já tam vidím poručení, protože pokud rozlučím normálně a rychlejší a konec, tak je tohle. Takže co, takže mám oficiální proces. Stará voda mě říká, že jsem oficiální proces, protože jí normálně už je to. Tak pryč! Zastavit vodu, puste to, když tak, ono to běží druhým proudem, ať se to uvolní, prostředek otevřete, tak ať to vyteče. Hlavně, jestli je noha v pořádku, to se taky občas stává, že to zamotáme nohu nebo ruku a ta hadice plná vody má takovou sílu, že vám ji doslova odkrví. Tak, vypadá to, že je všechno v pořádku, to je nejdůležitější. Čas tedy v tuto chvíli pro